Takže ahoj lidi, vítejte v autě. Toto je dobré nadupané video. Máme tady hosta, máme tady mě, protože tohle bude už Sinči na kanále. A já se budu ptát Sinči a budeme mluvit, takže už je to bylo. O tom, jak jsem vlastně začala natáčet na YouTube. No zkrátka, umím YouTube, proč natáčím a tak. Jo, ale otázky kladu já, takže se zeptám. Takže první otázka zní. Takže proč jsi vlastně začala natáčet na YouTube? Tím, že jsem měla vlastně Ask.fm, že bys to nějak extra rozjelo a už mám docela dost.
toho parkouru, tak můžete sledovat Lep Parkour, já jsem totiž parkourista a tohle je už konec. Jo, propagace. Máme propagace, ano. A mějte se. Jo.